Škodovka si pro mezinárodní prezentaci svého nového modelu Superb vybrala italskou Florencii. Já jsem chvíli přemýšlel proč a pak jsem to pochopil. Tato příroda je nádherná, stejně tak jako je krásný nový Superb, je to v krásném kontrastu a jsou zde báječné silničky na testování nových modelů. Pro mě je Superb nejlepší škodovka současnosti. Nová Škoda Superb je možná trochu konzervativní, ale v novém kabátě jí to opravdu sluší a především jede jako opravdu dospělé auto. Takže za mě dobrý. Všichni dobře víme, že první nástřel toho, jak by nový Superb mohl vypadat, se představil na loňské Ženevě a nesl název Vision C. Pro mě velký překvapení, protože z toho konceptu se do reálu podařilo přetavit mnoho křivek. Ze svého pohledu právě design nového Superbu považuji za jeho největší zbraň, která vyvolá nejednu vrásku u konkurenčních modelů. Design ten je naozaj našlapaný, keď si člověk detailně pozrie karosériu, vidí mnoho takých perličiek, mnoho hranek. Při testování nové Škody Superb ve Florencii jsem byl velmi příjemně překvapen nastavením podvozku nového auta. To nové auto je velmi ukázněné, chová se velmi dospělé, je vyvážené, zkrátka povedený automobil. Pre mě největším překvapením adaptivní podvozok, hlavně to, jak jsou jednotlivé režimy odstupňované. Jednotlivé režimy jsou tak výrazné, že si viete nastavit podvozok na rozbitou cestu, na krásnou rovnou cestu, keď si chcete užívat dynamickou jazdu. Má na palubě taky spoustu elektronických pomocníků, od takové té klasiky, jako je hlídání mrtvého úhlu, až po docela moderní záležitosti. To auto vlastně si samo hlídá po pojíždějící kolonu a člověk vůbec nemusí šahat na pedály a to auto se posouvá s tou kolonou, stačí, když řídíte, máte ruce na volantu. Superb bude sbírat vavříny za design. Plnohodnotná vlajková loď značky. Dospělé důstojné auto. Škoda. Simply clever.